žádáš? Pravdu díš. Budíš. Ano. Vykonám to. Zdař Bůh. Pravdu Budíš. Ano. Lovím zvěř. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Pravdu díš. Jsem připravena. Zdař Bůh. Co žádáš? Zdař Bůh. Stavím. Chytám ryby. Ano. Budiš. Jsem připravena. Jsem Co připraven. žádáš? Zdař Bůh. Štěpu dřevo. Zdař Bůh. Ano. Zdař Bůh. Ano. Chytám ryby. Jsem připravena. Pravdíš. Ano. Jsem připravena. To. Co žádáš? Ano. Jsem Zdař připravena. Bůh. Vykonám to. Co žádáš? Jsem připravena. Zdař Bůh. Jsem Ano, připravena. vykonám to. Lovím zvěř. Co žádáš? Ano, Co ano, žádáš? ano. Co žádáš? Ano, vykonám Jsem to. připravena. Vykonám to. Budiš. Ano. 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 Štěpu dřevo. Zdař Bůh. Pravdu díš. Jsem připravena. Vykonám to. Zdař Bůh. Ano. Vykonám to. Zdař Bůh. Ano. Co žádáš? Lovím zvěř. Ano. Budiš. Lovím zvěř. Jsem Vykonám připravena. to. Budiš. Pravdu díš. Co žádáš? Jsem Budiš. připravena. Ano. Stavím. Co žádáš? Zdař Bůh. Lovím zvěř. Co žádáš? Ano. Ano. Štěpu dřevo. Jsem Budíš. připraven. Ano. Štěpu dřevo. Jsem Vykonám připravena. to. Díš. Chytám ryby. Co žádáš? Pravdu díš. Ano. Lovím zvěř. Zdař Bůh. Stavím. Chytám ryby. Žádáš? Pravdu díš. Ano. Budíš. Co žádáš? Vykonám to. Ano. Lovím zvěř. Co žádáš? Lovím zvěř. Zdař Bůh. Co žádáš? Pravdu díš. Jsem připravena. Ano. Štěpu dřevo. Zdař Bůh. Vykonám Budiš. to. Jsem Pravdu připravena. díš. Jsem Co připraven. žádáš? Zdař Co Bůh. žádáš? Ano. Zdař Bůh. Jsem připravena. Co Vykonám žádáš? Jsem připraven. Lovím zvěř. Zdař Bůh. Stavím. Lovím Co zvěř. žádáš? Zdař Bůh. Jsem Co připravena. žádáš? Zdař Bůh. Sběrám. Co žádáš? Vykonám to. Ano. Chytám ryby. Jsem připravena. Co žádáš? Jsem připravena. Co žádáš? Zdař Bůh. Ano. Sběrám. Zdař Bůh. Jsem připravena. Vykonám to. Vykonám Lovím to. Co zvěř. žádáš? Stavím. Lovím zvěř. Ano. Lovím zvěř. Zdař Bůh. Sběrám. Co žádáš? Ano. Stavím. Ano. Jsem připravena. Sběrám. Zdař Bůh. Jsem připravena. Sběrám. Budiš. Jsem připraven. Co žádáš? Ano. Zdař Bůh. Sběrám. Ano. Co žádáš? Ano. Co žádáš? Ano. Jsem Pravdu připravena. stavím. Jsem Zdař připraven. Bůh. Budiš. Vykonám to. Zdař Bůh. Ano. Štěpu Zdař dřevo. Bůh. Budíš. Co žádáš? Pravdu díš. Jsem připraven. Ano. Stavím. Ano. Stavím. Zdař Bůh. Žádáš? Vykonám to. Ano. Budiš. Jsem připraven. Sbírám. Štěpu dřevo. Zdař Bůh. Ano. Vykonám. Budiš. Pravdu Budiš. díš. Zdař Bůh. Ano. Budiš. Jsem připraven. Ano. Pravdu díš. Jsem připravena. Co žádáš? Pravdu díš. Jsem připraven. Lovím Ano. zvěř. Lovím zvěř. Co žádáš? Zdař Ano. Bůh. Vykonám Budiš. to. Ano. Co
Co žádáš? Štěpu Zdaš dřevo. Bůh. Ano. Budiš. Stavím. Chytám ryby. Ano. Jsem připravena. Vykonám to. Zdaš Bůh. Co žádáš? Ano. Zdaš Bůh. Vykonám Budiš. to. Ano. Budiš. Jsem připravena. Ano. Stavím. Co Budíš. žádáš? Vykonám to. Stavím. Ano. Ano. Jsem připraven. Ano. Stavím. Co žádáš? Zdaš Bůh. Stavím. Pravdu Stavím. díš. Jsem Stavím. připravena. Stavím. Jsem připravena. Budiš. Stavím. Stavím. Štěpu dřevo. Co žádáš? Co žádáš? Vykonám to. Ano. Stavím. Zdaš Bůh. Budiš. Jsem připraven. Pravdu Zdaš díš. Bůh. Stavím. Ano. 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 Co žádáš? Ano. Budiš. Vykonám to. Jsem připravena. Zdaš Bůh. Ano. Pravdu Štěpu díš. dřevo. Ano. Zdaš Bůh. Budiš. Ano. Co žádáš? Pravdu díš. Zdaš Bůh. Jsem připraven. Zdaš Bůh. Stavím. Zdaš Bůh. Ano. Co žádáš? Zdaš Bůh. Vykonám Pravdu to. díš. Ano. Vykonám Budiš. to. Ano. Jsem připraven. Zdaš Bůh. Ano. Budíš. Pravdu díš. Co Vykonám. žádáš? Žádáš. Stavím. Zdaš Budíš. Bůh. Ano. Ano. Zdaš Vykonám Bůh. to. Zdaš Bůh. Budiš. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Ano. Co žádáš? Budiš. Vykonám to. Zdaš Bůh. Ano. Vykonám. Pravdu Co díš. žádáš? Ano. Pravdu Budiš. díš. Ano. Vykonám to. Zdaš Bůh. Co žádáš? Jsem připraven. Jsem Ano. žádáš? Co žádáš? Budiš. Jsem Vykonám připravena. to. Zdaš Bůh. Jsem Zdaš připravena. Bůh. Co žádáš? Vykonám Zdaš to. Bůh. Jsem Připravena. vykonám. Zdaš Ano. Vykonám to. Bůh. Stavím. Zdaš Bůh. Štěpu Žádám. dřevo. Jsem připravena. Štěpu dřevo. Budiš. Ano. Stavím. Pravdu díš. Stavím. Vykonám to. Ano. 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 Vykonám to. Budiš. Ano. Vykonám Zdaš to. Bůh. Vykonám Ano. to. Cože Ano. jsem připravena. připraven. Vykonám. Pravdu Ano. budiš. Ano. Zdaš Zdaš Bůh. Bůh. Ano. Pravdu díš. Vykonám. Budíš. Pravdu díš. Ano. Vykonám Jsem to. připraven. Jsem Ano. připravena. Vykonám to. Pravdu díš. Ano. Zdaš Bůh. Co žádáš? Jsem připravena. Zdaš Bůh. Pravdu díš. Co žádáš? Stavím. Ano. Vykonám. Stavím. Zdaš Bůh. Stavím. Ano. Stavím. Zdaš Bůh. Ano. Ano. Pravdu Ano. díš. Stavím. Vykonám Pravdu to. díš. Stavím. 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 Jsem připraven. Vykonám. Budíš. Vykonám to. Pravdu Vykonám díš. to. Pravdu Ano. díš. Vykonám Pravdu to. díš. Stavím. Vykonám. Ano. Vykonám. Ano. Budíš. Stavím. Ano. Vykonám to. Stavím. Zdaš Bůh. Budiš. Jsem Štěpu připravena. dřevo. Zdaš Bůh. Pravdu díš. Co žádáš? Jsem připravena. ano. Budiš. Stavím. Jsem připravena. Vykonám. Stavím. Ano. Jsem připraven. Opravuju. Zdaš Bůh. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Pravdu Stavím. díš. Stavím. Zdaš Bůh. Stavím. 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 Co žádáš? Ano. Vykonám. Budíš. Zdaš Bůh. Co žádáš? Zdaš Bůh. Zdaš Bůh. Ano. Díš. Vykonám to. Zdaš Bůh. Stavím. Ano. Stavím. Zdaš Bůh. Ano. Co žádáš? Jsem připraven. Zdaš Bůh. Zdaš Co Bůh. žádáš? Čepu dřevo. Robím v dolu. Jsem Zdaš připraven. Bůh. Jsem připraven. Vykonám to. Zdaš Bůh. Stavím. Žádám. Budíš. Pravdu díš. Vykonám to. Stavím. Jsem připraven. Žádáš. Zdaš Bůh. Co žádáš? Ano. Stavím. Zdaš Bůh. Vykonám to. Ano. Jsem Budíš. připravena. Vykonám to. Budiš. Stavím. Jsem připraven.
žádáš? Vykonám to. Stavím. Zdaš Bůh Ano. pravdu díš? Stavím, stavím. Ano, Zdaš Bůh, co žádáš? Ano. stavím. Pravdu Ano. díš? Jsem připraven. Budiš. Žádáš. Pravdu díš? Ano, Opravuj. Zdaš Bůh? Budíš. jsem připravena. Pravdu Ano. díš. Stavím. Zdaš Co Bůh. žádáš? Žádáš. Budiš. Ano, chytám ryby. Jsem připraven. Ano, Pravdu díš? Zdaš stavím. budiš? Stavím, Ano. Stavím. Co žádáš? stavím. Co žádáš? Ano. Budíš. Stavím. Zdaš Bůh? Vykonám to. Jsem Vykonám. připravena. Ano, Co žádáš? Dobrobím v dolu. Zdaš Bůh? Dobrobím v dolu. Co žádáš? Ano. Stavím. Jsem připraven. Pravdu Ano. díš. Budíš. Stavím. ano, Zdaš Bůh. Co žádáš? Zdaš Bůh? stavím. Stavím. Připravena. Co žádáš? Zdaš Bůh. Štěpu Zdaš dřevo. Bůh? Ano, stavím. Co žádáš? Stavím. Zdaš Pravdu Bůh? Budíš. Vykonám. Budíš. Vykonám to. Budíš. Vykonám to. Ano. Budíš. Ano, stavím. žádáš? Vykonám to. Jsem připraven. Pravdu Ano, díš? jsem vykonala. Budiš. Ano. Vykonám to. Zdaš Bůh. Ano, Zdaš Bůh? stavím. Ano. Ano. Stavím. Jsem připraven. Ano, jsem Budíš. připravena. Vykonám to. Co Vykonám. žádáš? Ano. Pravdu. Zdaš Bůh. Vykonám to. Díš? Zdaš vykonám to. Jsem připravena. Ano. Jsem připraven. Ano, Pravdu Ano. díš. Ano. ano, Pravdu díš? ano. Pravdu díš? Zdaš Bůh? Co žádáš? Budiš. Stavím. Žádáš. Zdaš Bůh? Jsem připraven. Jsem připravena. Co žádáš? Zdaš Bůh? Opravuju. Ano. Žádáš. Vykonám to. Ano. Opravuju. Žádáš. Budiš. Ano. Opravuju. Zdaš Bůh. Jsem připravena. Vykonám to. Budiš. Stavím. Ano. Budíš. Ano. Stavím. Zdaš Bůh. Ano, Co žádáš? vykonám to. Jsem připravena. připraven. Štěpu dřevo. Co žádáš? Ano, stavím. Jsem Budiš. připravena. Zdaš Bůh? Stavím. Co žádáš? Vykonám to. Zdaš Bůh. Jsem připraven. Pravdu díš? Ano, Stavím. Co žádáš? Zdaš Stavím. Bůh. Stavím. jsem připravena. Stavím. Ano, pane. Jsem připraven. Zdaš Bůh. Budiš. Ano. Zdaš Bůh. Vykonám to. Jsem připraven. Budíš. Zdaš Bůh. Pravdu díš. Jsem připraven. Pravdu díš? Pravdu Vykonám díš? to dřevo. Ano. Ano, Zdaš Bůh? Pravdu díš? jsem Budiš. připravena. Zdaš Ano. Bůh? Jsem připravena. Zdaš Bůh. Štěpu dřevo. Co Jsem žádáš? připraven. Ano,
Stavím. Zdař Štěpu Bůh dřevo. dolů. Co žádáš? Jsem připravena. Stavím. Ano. Žádáš. Zdař Budíš. Bůh. Pravdu. Žádáš. Vykonám to. Zdař Bůh. Jsem připraven. Stavím. Jsem připravena. Zdař Bůh. Štěpu dřevo. Jsem připravena. Zdař Bůh. Jsem připraven. Zdař Bůh. Vykonám to. Co žádáš? Bůh. Ano. Stavím. Zdař Pravdu Bůh. díš. Jsem Vykonám. připravena. Zdař Bůh. Ano. Ano. Co žádáš? Pravdu díš. Co žádáš? Jsem připraven. Vykonám to. Co žádáš? Stavím. Jsem připraven. Zdař Bůh. Čepu dřevo. Stavím. Co žádáš? Ano. Pravdudíš. Zdař Bůh. Vykonám to. Stavím. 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 Vykonám to. Pravdudíš. Jsem připraven. Ano. Ano. Co žádáš? Budíš. Zdař Bůh. Vykonám to. Co žádáš? Pravdudíš. Jsem připraven. Co žádáš? Vykonám to. Budíš. Ano. Co žádáš? Zdař Bůh. Pravdudíš. Co žádáš? Ano. Budíš. Vykonám to. Vykonám to. Zdař Pravdu Ano. Bůh. budíš. Co žádáš? Ano. Ano. Co žádáš? Zdař Bůh. Vykonám to. Ano. Co žádáš? Zdař Bůh. Stavím. Ano. Budíš. Co žádáš? Vykonám to. Ano. Stavím. Zdař Bůh. Jsem připravena. Stavím. Co žádáš? Žádám. Dřevo. Dřevo. Zdař Bůh. Ano. Food, please. Zdař Bůh. Jsem připraven. Ano. Budíš. Budíš. Ano. Ano. Pravdudíš. Jsem připravena. Budíš. Ano. Budíš. Pravdu díš. Zdař Budíš. Bůh. Ano. Opravuj. Ano. Pravdu díš. Jsem připravena. Budíš. Pravdu díš. Co žádáš? Ano. Vykonám to. Zdař Bůh. Stavím.